Jsem Josef Šmíd, rád bych vám představil svůj projekt. Jedna ze zajímavostí digitálních médií je jejich existence na hraně křehkosti a nezničitelnosti. Jedním stiskem tlačítka nebo vylitým čajem může zaniknout stovka hodin práce, ale stejně tak jednoduše lze práci mnohokrát skopírovat a rozšířit ji. Tak je zdánlivě zakonzervovaná, alespoň se ukáže, že potřebujeme obor restaurování nových médií. Předností malby většinou je její unikátnost. Takže kromě dekorativního sběratelského předmětu je také koncentrovaným výsledkem práce umělce. Lidé očekávají, že snaha bude v malbě uložena na věky. Proto nejsou připraveni na jeden z aspektů mojí práce na zdi, a to je její pomíjivost. Vytváření a objevování světů, které mohou v minutě zase zaniknout, mi přijde zajímavé. Proto jsem se rozhodl o tom udělat hru jménem Hrana. V ní interagujete s nástěnou malbou krajiny v izometrické perspektivě. Kamera sleduje postavu malíře turistických značek, který zapomenutou krajinou inspirovanou česko-německým pohraničím prochází a spolu s námi ji objevuje. Hráč může klikat na různá místa v malbě, čímž například odkryje její starší vrstvu, nebo způsobí, že ze stromu vzlétne hejno ptáků. Tak se může snažit ovlivnit trasu jinak autonomní postavy značkaře. Zároveň, zatímco hráč i postava krajinu objevují, sotva navštívená místa už mizí pod nátěrem bílé barvy a není tak možné se vrátit. Cílem je vytvořit na atmosféře a audiovizuálním zpracování založený zážitek, ve kterém je hráč na hraně mezi objevováním světa a jeho zánikem. Technicky vzato je hra převedenou ruční malbou sprejem a šablonami na zdi, kterou v digitální podobě naanimuju, doplním o zvuk a naskriptuju v ní místa interakce. V praxi hráč uvidí postavu značkaře, kráčejícího krajinou a kurzor, který se například nadechne při najetí na místo, se kterým může interagovat. Hrana má hrát na hlubší strunu lidského vnímání a obohatit herní svět, přehlcený otroctvím zábavy. Věřím, že čím dál víc lidí takové hry vyhledává.